A já jsem Maki a vítáme vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po delší době escape. Ano. Momentálně budeme utíkat od tlustýho týpka, dítěte. Nevím, co to je. Ano, tady ten týpek, co je za náma. Dalo by se říct, že to je tlustý dítě. Nebo starý, když on má šedivý obočí, tak možná to je, nebo to je ženská, ta pusa vypadá zase jako ženský. No, nevím. Nejnáhodou pusa od týpici? Ne. Je to taková ta botoxová pusa, jakože duck face. Ježiš, fuj. Kdybych měla webku, tak vám to ukážu, díky bohu, že ji nemám. No, Vendo, prosím, takhle nikdy nedopadni. Nedokážu to zaručit. Já vím, už se k tomu trochu blížíš. Ty seš blbá. No, proto se dneska vrhneme a zkusíme od toho utéct. Jinak koukám, že tady máme za úkol sbírat. Nehráli jsme to už někdy? Tohle já jsem nikdy v životě nehrál. Tak já jsem to hrála. Já o tom vůbec nevím. Už si to nepamatuju, je to před delší dobu, vím, že jsem to snad s Vikim hrála večer, když jsme se nudili, ale nesebrala jsem všechny burgery, začala jsem je brát až od poloviny celého escapeu. Myslím si, že se ti bude líbit. Dobře. Teda myslím, už nevím, co tam je. No nic. Já třeba ty burgery na ty, já úplně totálně kašlu. No tak, jakoby já je předtím sbírala, tak je chci sbírat jakoby všechny, že jo. Takže tak, jinak, máme tady krásný, moc hezký, jak to říct, zvířátka, pety u sebe. Takový mimozemšťan, trošku to vypadá, jak kdyby to byl mimozemšťan, který zmutoval v Simpsonových a má 3 oči, že jo. Chápu. Dobře, tak na burgery teda kašlu, jinak tady na krásný hranolky, Vendo, tohle jsme měli včera. To teda. Já mám tohle... hroznou chuť si dát ty hranolky z KFA. Včera lidi mi Venda přinesl do prčic. Mi přinesl do práce krásně kurýto s hranolkama, tak to bylo moc hezký, jak tam lidi na vás vlastně koukají a vy se tam dlábujete KFCčkem, jo. No, krása. Ale já jsem se aspoň hezky najedla, takže pro mě to bylo good véča po dlouhý době, že jo. Takže tak, jinak tady máš takový nožiky, který ti krájejí jako krájítka, jinak teďka jsme se dostali opět do nějaký kanalizace, že jo, ta nesmí prostě chybět. Je klasika prostě v escapeu. Ano, ano, a máme tady fakt hnusný, hnusný sandviče. No, teďka jsem si, já nevím, já jsem nikdy na ty sandviče fakt nikdy nebyla a teďka jsem zkoušela, co máme v práci, šunka sýr. Jako nebylo to špatný, jo, ale ne, že by to bylo něco, co bych si fakt musela kupovat jako třeba na svačinu nebo tak. Chápu. Takže jako vlastně jako dobrý, najedli jste se, ale nebylo to něco jako, že bych si to musela dávat třeba jako furt. Takže to mě trošku jako zklamalo, ale nevadí. Navíc tady jsou fakt odporný, fakt to odporný. Teda, hlavně když jsou tady až zelený, typ hnus. Jo, a ještě takový to, když ti tam vylejzá nějaký chapadílko fialový a boči, bl. Nebo housenka. Jo, no ještě k tomu, jo. Jinak, opět nemám ráda, jak opět tady jsou za Robuxy, jasně určitě bych si kupovala něco takovýhle úplně zbytečnýho za Robuxy v obíčku nebo v escapeu, vlastně obíčku, takže, bída. Jasný, pety za 95 Robuxů. Fuj, opět hnusný. Ještě k tomu on je zelený. Ježiši, taková plíseň tam. Já tady jsem ho už sebrala. Plíseň. Wow. Teďka lezeme někam. My jsme v záchodě. Ježišmarja, vidíš to? Ten záchod nás chce sežrat. Jo, to jsou zuby lidi, jo? To je fakt hnus. Ta dáseň, ty zuby, humus, obří humus. Jednoduše. Jo, tady je kečup. Jo, je to kečup. Palivá omáčka. Bude nějaký palivá omáčka, přesně něco takového, jako třeba i palivý kečup, ten by se taky počítal. Oh, wafle. Jebendo, neuděláme si wafle. Mohli bychom. Že jo. Pořádný wafličky. Chuť. Tak můžeme zítra. Si wafle. Jo. A nebo je můžeš udělat ty. Já jsem chtěla říct, můžeš je udělat ty a vstát. Já to řekl první, takže to děláš ty. Ok, tady hezky jdu tudy, protože chci tamhle ten burger, ten nemám. Kolik už máš burgerů? 20. To si děláš legraci, ne? Ale to je za celou hru, oni se ti nevyresetovali.
jako mě se nevěde se tohle. Měla krásný kachničky, třeba v životě jsem si nad myslím, že neměla takovouhle kachničku v koupelně. Já taky ne. Nevím, mě jako přijde, je to že hezký. Jakoby v Americe jsou s tím úplně totálně jako uchylný. Posedlí, jo, jo, jo. Že prostě kachničky, jo, a ve finále prostě ne. Ne. Ne, jak jsi věděl, kudy máš jít? Ne, nevím, já jsem prostě jsem vzal jako random a pak teď jsem vzal další random. Na jistotu jsi šel. A nešlo to. Je to modrý, prosím, jo? Jo, tak jasně. Jinak třeba tyhle ty hřebínky, jak jsou tady. Mě se vždycky tyhle ty jako strašně fascinovaly. Takový ty dřevěný, co máte třeba v nějakých pohádkách nebo tak, jo. Ale já bych si tím asi nedokázala učesat vlasy. To chápu. To je takový poznatek. Jak to můžeš chápat, když si nečišíš vlasy? To chápeme holčičí já. Co? Tvoje holčičí já, jo, tak tomu bych možná věřila. Cože? Teďka bych právě čekala nějakou protestaci. Nevadím. Tady nevím, po čem jdeme. Víš co, to chápeme holčičí já, jakože holka vendali. Mhm. Tady myslím, že se to dá i nedá ochcat. Vím, že někde při nějakém escapeu se dalo něco ochcat. Nevadí. Ale tady to nejde, škoda. To snad nějaký krásný toaleťák, jo, to mi připomíná, že musíme ven dokoupit toaleťák. Sakra. Já mám strašně ráda lidi, prostě barevný toaleťáky s nějakýma třeba obrázkama nebo tak. A já myslel, že řekneš, že já mám hrozně ráda toaleťák k večeři. Ježiš, ne. Maky si prostě vezme toaleťák, odtrhuje ty kousky od toho a ham. Co? Ne, ale to by nejradši papala Mia, co si budem. O, to to rád ucupuje, že to je jak kapesník třeba. No ale teďka jsme tam měli strašně hezký dva, modrej a oranžovej a byly tam na tom ovečky a vypadalo to strašně hezky. No. Ježiš, to ani nevím. Tak já si prohlížím třeba toaletní papír, že jo, když ho kupuju. A s obrázkama jsou nejlepší. Naposledy, který se mi fakt jako nejvíc líbil, tak byl s pandama. Jo, ty byly hezký. Ty byly fakt hezký, ale od té doby jsem, vlastně už to bude rok, tak jsem je zatím neviděla. Takže Vendo, budeme muset jít někdy na vánoční nákup a kupovat vánoční papír na záchod. Sakra. Každý kupuje vánoční balící papír. Já kupuju vánoční toaletní papír. Takový trošičku divný, no. Jenom malinko. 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 Jinak, všiml jsi, že ten týpek je v záchodu? A jo. Ježiš, tak to je divný. Vendo, jdem se sklouznout. Jo, jedu. Já jsem se zastavil. Tak to je blbý, musíš ještě jednou. Jinak ty jeho nozdry jsou vždycky tak fascinující. Ježišmarja, já nechci nic říkat, ale já jsem mu vletěl do krku. Je to problém? Ne. Jakože do krku, ne že bych mu vletěl do pusy, ale do krku. Jakože přímo ne, do krku. Ne, v pohodě, jsem se normálně v pohodě dostaneš. Už tě se spavnulo, no vidíš, už tam umíráš. Já, jo, už jsem tady. Do prčit, nějakej slis mě zabil. Ou. Dobrý, jsem tu. Dobrý. Nejsou to spíš kyselinové ty, nebo kyselina. Jo, asi pravděpodobně, jo, ale tak. Břiše. To by mě zajímalo, podle mě zelená nebude. Těžko říct. Lidi, napište mi prosím do komentářů, jak si myslíte, že vypadá kyselina ve vašem břiše. Teď, žlutá. Ne, proč to jdeš nahoru? Dobrý. Párečky, tu máme párečky. Ano, maky. Ano, já vím. No, takový nenažrané, co? Jsou hezký párečky, že? Jo. Taký mňam mňam. Jo, stopro. dobrý, párečky. Přežila jsem. Hele, tady jsem jednou zapomněla. Tady máme kuřec, jehle, bychom si mohli dělat i kuřec. Ježiš, teďka já normálně dostávám nějaký chutě, že bych normálně začala vařit. Teďka jak těma jídlama jakoby procházíš přes ně, tak normálně bych teďka jako vařila kuře, pizzu a tak. Není to divný? Jo je. Ne, určitě ne. Já tomu věřím, že ne. Jo je. Jinak mám 27 burgerů. Já jich mám 13, protože já ale nezbírám. No jasný, mě právě to zajímá, kde jsou ještě ty tři. Jestli jsem ještě na něco zapomněla, nebo jestli jsem jako nezapomněla už teďka. No, to ti asi nepovím. Asi na konci. Jo, počkej. Tak, další burger. A když mám 15, jsem přesně v polovině. Třeba tenhle ten hot dog, tak ten mi nikdy nechutnal.
No jasně, takový divnej. Takový klasický, co máte jako americký, jako se sladkou tou, tou houskou. Já mám ráda strašně klasický, jako klasický párek v rohlíku. Ne hodok, ale pár, no jakoby párek v rohlíku. Ale lidi, to vám musím říct, jednou až někdy půjdete s mamkou nebo někde, tak výborný párky v rohlíku dělají v Hello pekarství. Tam jsou úplně boží ty rohlíky, nebo ty housky, rohlíky, nevím co to je, ale fakt je to úplně boží. No nic, jdem to no, sejít. Nesmí tě trefit jídlo. Já vím, že ne. Proto musíš koukat dozadu a vyhýbat se tady plechovkám, burgerům, hotdogům, omáčkám a pizze. Cože, omáčkám na pizze? Ne, omáčkám a pizze. Jo dobře, já jsem si myslel. To by bylo trošku divný, kdyby ses měla ještě vyhnout omáčce na pizze. Smetanovýmu nebo smetanovýmu nebo rajčatovýmu základu? No to tě nevím. To je otázka. Fuj. Pozor. Jsme skoro na konci, prosím. Ty krása, mám málo hápek. Jo, vypadá to, že jo. Nahoru. Dobrý, ne, umřel! Ježíš! Víš, co bych nechtěla? A dobrý, mám skip, tak čau. Umřít. Hezky jsme nastoupili do to... Ne, my jsme na konci a mně chybí 3 burgery. Nebudou tady někde za to? Víš ne. Schovaný. Ne, prosím, já chci všechny. Tady není. Doha je. Kousek mi chyběl. No nevadí. Kousek mi chyběl, jinak lidi, taková rada do života, nikdy nedopuste, abyste takhle skončili jako tenhle ten týpek. Je to jedno, jestli holka nebo kluk, ale nikdy takhle nedopadněte, protože budete mít problém se zdravím a tak, takže si radši užívejte hezky sportu a tak. A ne žraní. No, tak s mírou, jo, s mírou to žraní. Takže a teď Maki to takhle dořekne a jde si dát párek v rohlíku. Ne, Maki si dá čokoládu milku. Jo, no, to tam máš doma, no. Jo, no, jsem tam i tady ještě žeru. No, takže tak. Mějte se krásně, doufám, že se vám líbilo naše trošku povídání, když se to tak vezmeme. Už jsem tady! Oh, skvělý! A rady do života. A my se uvidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!